Zdravím všechny a já vás vítám u nového videa. A v tomto videu budeme řešit další problém se mšicemi, který v akvaponickém systému nastal. V jednom z mých starších videí jste mohli vidět, že jsem tady mšice už měl, které jsem si zavlekl zvenčí. A je to opravdu velký problém, protože tady mšice nemají žádného přirozeného nepřítele, jako je tomu venku, kde se vám vyskytnou, ale jsou to problémy většinou foliovníků a skleníků. A tím pádem i mě, protože to je uzavřený prostor. Minule jsem to řešil beruškami, slunečkem sedmitečným, který požírá mšice, ale bohužel jsem jich neměl dostatek a oni vždycky vylezli nahoru na světla a tady je to totiž hrozně horké a oni se tam vždycky spálili a nepřežili. Byly tady různě popadané a posle se jim tady vůbec nedařilo. A tak jsem čekal na jaro, až se budou prodávat parazitické vosičky proti mšicím. Kupoval jsem to z Biocom Laboratory, odkaz vám dám dolů do popisku, mají tam nejlepší cenu, sice to trvá možná trošičku díl, než vám to přijde, ale cena je opravdu přijatelná a mají tam všechno hezky popsané a přímo sami oni je vyrábí, nebo vyrábí, množí, nebo jak to nazvat. Přijde to v takovéto krabici, toto je ta víčko té krabičky, je tam takovýhle bílé, nějaké, ani nevím, jak to popsat. Když se na to podíváte, můžete usoudit sami. Nevím, jestli to je nějaký materiál, který je nese, nebo jestli to jsou nějaké jejich larvy. Mělo by jich být tady 100. Nevím, jestli to muška, co tady sedí, je ta parazitická vosička. Ale jsou opravdu velice účinné. A jsou vlastně bio, že na rostliny nestříkáte žádný postřik. Ale ta parazitická vosička nalítne na tu mšici, přímo do mšice, naklade svá vajíčka a ta mšice poté uhyne, protože se z ní vylíhne další vosička. Takže ty vosičky se vlastně pořád líhnou a líhnou a tím zabíjejí ty mšice a vlastně až všechny ty mšice zabíjí tím, že se z nich vylíhnou další, tak vosičky sami od sebe také vymizí. Můžete vidět, tady jsem to rozdělil, dal jsem tady další víčko, jak jsou tady jahody, tak tady jsou taky všude mšice. Se podíváme ještě o patro níže, tak tady je s tím problém taky, ty mšice jsou opravdu hrozné, se koukneme tady na list, tak je plný mšicí, tady je ta krabička, v které to přišlo, nevím jak moc bude vidět, jakož tady blikají ty světla, má to být umístěno ve stínu, že já tady pod světlý stín moc nemám, tak jsem to umístil takto pod ty saláty, má to být co nejblíž těm mšicím, aby to nakladli přímo do nich. Tady můžete vidět na tomto listu, si myslím, že je to přímo ta vosička, já vám to zkusím nějak zaostřit. Toto by měla být ta parazitická vosička, která klade ty vajíčka do té mšice. Jak jsem říkal, odkaz máte dole v popisku videa. Je to opravdu velký problém, protože ty mšice se tady přemnožily, daří se jim, je tady teplo, jsou tady opravdu všude. Tebě je to strašné s nimi. Kvůli tomu ty rostlinky odumírají jim ty listy, protože z toho vysávají tu šťávu. A doufám, že tyto vosičky je vyzabíjí a už se zde žádné nedostanou, protože jsem si je přinesl zvenku, když jsem sem přinášel ty jahody, si myslím, s největší pravděpodobností, že jsem je sem přitáhl. Takže tyto vosičky je vyzabíjí a mšice tady už nebudou. To by z tohoto videa bylo asi všecko. Odkaz na vosičky z Biocom Laboratory máte dole v popisku. Určitě se vám přihlásím, jak to zabralo. Jak jste mohli vidět, tak tady jsou ty mšice opravdu všude. Příště vám ukážu, jestli je jich tady míň. Řeknu vám, po jakém čase. Měly by ty vosičky zabírat asi po 10 dnech. A když je to přemnožené, tak to trvá déle, než se tady nebudu objevovat. Takže si myslím, že tak za 2 týdny bych natočil další video o tom, jak ty vosičky zabrali. Takže opravdu všechno je to z tohoto videa. Nezapomeňte dát like, odběr, na cokoliv se zeptejte. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau!